Promotérská společnost Česká 1 zahájila jarní část sezóny opravdu impozantně. Na přelomu dubna a května uspořádala v krátkém sledu 2 turnaje. První byl určen pro hráče nejvyšší české série a druhý proběhl dokonce pod hlavičkou Pro Golf Tour. První turnaj se uskutečnil ve dnech 25. a 26. dubna na liberecké Ypsilonce. Účastníci z řad profesionálů a špičkových amatérů se podělili o celkové prize money ve výši 400 000 korun. Ale pro většinu z nich bylo daleko větší motivací 20 účastnických míst v navázaném turnaji série Pro Golf Tour. Ten se shodou okolností uskutečnil také na Ypsilonce a bylo to na začátku května ve dnech 4. až 6. A výše odměn pro hráče byla stanovena na 30 000 eur. Z Ypsilonky si tedy hráči mohli odvést téměř 1,25 milionu korun. Hráči, kteří postoupili z kvalifikačního turnaje, si spolu s peněžní prémií zajistili vedle práva hrát Pro Golf Tour i také úhradu nákladu, včetně startovného. Tyto okolnosti přivedly na start tohoto turnaje velice silné startovní pole. Představila se tady mimo jiné také jednička loňského roku Filip Mrůzek, který už se dal zdravotně do pořádku, a zároveň se tady představil také jeden z nejsledovanějších golfistů, tedy minimálně mediálně nejsledovanějších golfistů, Roman Šebrle. Celkový počet přihlášených hráčů se přiblížil k číslu 70. Představil se tady kompletní Prague Golf Team ve složení Mrůzek, Nový, Matuš a Šebrle. Samozřejmě nemohl chybět na tomhle hřišti i ex-místní ostrostřelec Ondra Líser a nebo také nejlepší amatér uplynulých let Vítek Novák. Vítek Novák bohužel se pouze zúčastnil tohoto nominačního turnaje, ale dopředu nahlásil, že pokud vybojuje kartu na Pro Golf Touru, tak ji nevyužije, neboť bohužel, nebo pro něj možná bohu dík, musí maturovat. Rozhodně ovšem nechyběl vítěz Czech PGA Tour z roku 2014 Martin Příhoda. Zároveň nesmíme zapomínat na to, že se tady představila i velice zajímavá zahraniční konkurence, kterou samozřejmě přilákala především distribuce 20 hracích karet na následný turnaj Evropské série Pro Golf Tour. Promotérská společnost Česká 1 díky svým kontaktům se zahraničními hráči a pořadateli promotéry zahraničních sérií, jako je Gecko Tour a podobně, oslovila hráče, kteří se účastní Q-School New European Tour a mají zájem účast o takovýchto turnajích. Rozeslala informaci, pozvala je všemi kanály a nakonec se objevilo na Ypsilonce 22 zahraničních velmi kvalitních hráčů, kteří za A zpestřili startovní pole a za B samozřejmě zdramatizovali souboje o ty karty. Mezi ty nejznámější patří Maďaři Lugoši Hán, Aister ze Slovinska, přijelo několik velmi dobrých Britů a samozřejmě i ze Španělska přijela jakási reprezentace. A myslím si, že svým výkonem a přístupem velmi napomohli k tomu, jak ten turnaj nakonec herně vypadal. Nicméně turnaj hodně výrazně poznamenala nepřízeň počasí. V prvním kole se odehrálo všech 18 jamek, ale počasí bylo opravdu velice chladné a bylo doprovázené občasným sněžením. S nástrahami povětří, ale dobře připraveným hřištěm se nejlépe vypořádal v prvním kole Lukáš Tintěra, který zahrál skórem -3. Následoval ho Marek Nový, Marek Sjakala, Stanislav Matuš a Milan Vantuch, kteří byli na skórem -2. O další ránu zpátky se po prvním kole držel Ondřej Líser, který na Ypsilonce strávil 5 let a je jedním z golfistů, kteří si ve špatném počasí doslova libují. Spolu s ním byl na děleném 6. místě Rakušan Vail Guni. Ovšem největší pozornost svým výkonem v prvním kole poutal právě lídr Lukáš Tintěra. Lukáš Tintěra po dohrání s velkým úsměvem líčil všem novinářům i přítomným divákům a spoluhráčům, že měl cestu na turnaj prakticky asi zdaleka z nich nejsložitější, neboť celou noc cestoval z Egypta, kde byl jak účastník turnaju, tak hlavně se tam byl dlouhodobě připravovat a celou noc v podstatě strávil v Istanbulu na letišti na takových těch nepohodlných sedačkách, lehačkách. V 9 ráno přiletěl do Prahy, měl tam připravený auto s vybavením a rovnou frčel na Ypsilonku. Akorát den dopředu zavolal pořadatelům a poprosil, aby mohl startovat v některém z pozdějších flightů, což mu samozřejmě vyhověli.
a neměl mnoho času na přípravu, ale protože byl z Egypta velmi dobře rozehraný, tak se tím nenechal nijak deprimovat, nastoupil na první jamku a v podstatě předvedl to, na co měl, přinesl -3 a usadil se pevně v čele leaderboardu po prvním dni. Jeho scorekarta byla opravdu v prvním kole vynikající. Začal velice ostra, hned na první jamce si připsal birdie. Poté ještě 4krát opět z birdie bohužel zaznamenal 2 bogy, ale i tak to bylo nejnižší skóre v rámci dne a také samostatné první místo. Postěžoval si na 7. jamku, kde to hodil 4 železem do vody, ale jinak neměl na co si stěžovat, s počasím se vyrovnal, akorát si vypočítal, jaký byl rozdíl v teplotě mezi Egyptem a Y a vyšlo opravdu strašidelné číslo. Ale jak je vidět, tak nepřízeň počasí mu přinesla velice dobré skóre a v takovýchto těžkých podmínkách se dobře cítil i Ondřej Lízer, který na lídra ztrácel po prvním kole pouhé 2 rány. Přitom se samozřejmě mohl opřít o nejvýraznější zkušenosti z tohoto hřiště. Strávil na něm 5 let, v podstatě vyrostl v Liberci na hřišti Machnín, kde začínal jako dítě, pak si ho vybrala do svých řad Y a 5 let za ní hrál všechny soutěže a reprezentoval ji, než vlastně přešel v dospělém věku na Konětickou horu a do Mstětic. Jinak Ondra má s Y jednu velmi zvláštní zkušenost, o níž se hovořilo před 2 lety. Byl v turnaji Czech PGA Tour na 6. místě, které znamenalo asi necelých 30 000 korun, nicméně v pondělí, 2 dny po turnaji večer si uvědomil, že udělal chybu, posoudil špatně označenou biozónu a vodu, protože když on na Y hrál, tak to bylo označené obráceně, udělal hráčskou chybu, přiznal se, zavolal hlavnímu rozhodčímu a nechal se zpětně z turnaje diskvalifikovat. Dal tím vynikající příklad mladým golfistům, protože v jeho podání respekt vůči pravidlům je opravdu jednoznačný a chvályhodný. Každý rok se mu aspoň jednou povede ho projevit. V roce 2015 se mu něco podobného povedlo na turnaji Czech PGA Tour na Kase Sereně. Tam se dokonce připravil o první místo chybou v zápisu ve scorekartě. Přiznal se k tomuto přestupku a samozřejmě mohl pak jenom se dívat na vyhlašování Stanislava Matuše, který samozřejmě převzal první cenu, nicméně ve své řeči, tak jak golfisté na závěr vždycky hodnotí, tak říkal, z toho ani nemůžu mít radost, tato cena patří Ondrovi, ale prokázal se jako velký gentleman a kavalír a budíš mu velký potlesk, takže vyvolal potlesk na otevřené scéně. No a potlesk na otevřené scéně si zasloužil i díky svému výkonu v prvním kole, protože se po něm usadil na děleném 6. místě společně s nejlepším zahraničním hráčem, tím byl Rakušan Vailguni, který začal poměrně špatně, hned na první jamce si připsal double bogey, ale především druhá 9 mu vyšla excelentním způsobem a tak, jak špatně začal, tak excelentně skončil na 18. jamce eagle a díky tomu si přinesl do klubovny po prvním kole skóre 71. A tady už se díváme na flight, ve kterém hráli Roman Šebrle a Martin Příhoda a Lukáš Kounovský. Tento flight poutal samozřejmě velkou pozornost, protože mediální dopady Romana Šebrleho jsou velké a sledují ho nejenom golfisté, ale samozřejmě i příznivci ostatních sportů. Nicméně Roman Šebrle zahájil poněkud strašidelně své kolo. Po 2 jamkách byl na skóre +3 a po 5 jamkách dokonce na skóre +4. Tady ho zrovna vidíme, jak zahrál velmi špatně stýčka na 2. jamce. Bohužel tento úder si musel zopakovat a tak, jak se mu občas stává, že začátky turnajů mívá strašné, tak se to povedlo i zde. Nicméně dokázal svoji scorekartu vylepšit už na závěr první 9, když zaznamenal na jamce číslo 8 a 9 2 birdie v řadě. Pak na 11 přišlo další birdie a i když na druhé 9 připsal zároveň i 2 bogy, tak nakonec s celkovým skóre 74 po prvním kole obsadil dělené 18. místo. Úterní 2. kolo přineslo ještě výraznější nepřízeň počasí. Hráči se museli vypořádávat s nástrahami deště, sněhu a větru a zasáhlo to i do samotného průběhu 2. kola. Hned po příjezdu do rezortu bylo všem jasné, že se nezačne určitě v 9 hodin, jak bylo původně naplánované, protože na hřišti ležela souvislá vrstva sněhu.
Vzhledem k tomu, že už byl konec dubna, tak všichni očekávali, že sníh třeba do 10 hodin zmizí, takže se posunul start na 12. hodinu. Nicméně ani ve 12 hodin nebylo možné začít. Byl oznámen posun na 13. hodinu a následně došlo ještě k půlhodinovému posunu s tím, že vlastně na poradě s hráči bylo oznámeno, že teprve na odpališti první jamky hráči budou vědět, kterých 9 jamek se hraje. Vypadalo to tak, že se bude muset hrát výběrových 9 jamek, protože na zadním traktu 13, 14, 15 jamkách, kdo znáte Y, tak víte, o které jde, tak ten sníh ležel neustále a ani chvilkové vykouknutí sluníčka, ale velmi zřídkavé, ani chvilkové dešťové přehánky se ležící sněhovou pokrývkou nebyly schopné nic udělat. Nakonec tedy při startu v těch 13:30 už bylo možno aspoň hráčům sdělit, že se hraje celá první devítka, takže nebudou muset potom po hřišti chodit se scorekartami a hledat, kam vlastně musí dál přejít. Vedoucí muž po prvním kole Lukáš Tintěra startoval od 5 hodin v rámci posledních flightů. Nicméně už poměrně záhy se výsledkem dne -2 uvedl nejlepší český hráč minulé sezóny Filip Mrůzek. Filip mohl akorát litovat, že výsledek z prvního dne není schopen opravit na celých 18 jamkách. Tomu skutečně ke zdařilému útoku na čelo leaderboardu těch 9 jamek velmi silně scházelo. Filip Mrůzek měl opravdu na té devítce druhého kola excelentní scorekartu. Na jamkách číslo 1 a 3 si připsal 2 birdy a odstartoval tak velice sebevědomě. A i když na jamce číslo 6 přišlo jeho jediné bogey, tak to dokázal vylepšit dalším birdy na jamce číslo 7. Všechny ostatní jamky hrál v paru. A to si ještě po příchodu do klubovny stěžoval, že na 8 a na 9 minul opravdu krátké paty, na kterých bych si měl být jistý, ale bohužel neklaplo to, protože samozřejmě ty podmínky na těch greenech byly podstatně složitější. Filip Mrůzek nakonec s celkovým skórem -1 obsadil dělené 5. místo. Roman Šebrle se ani ve druhém kole nevyvaroval velice problematického úvodu. Na druhé jamce zaznamenal dokonce triple bogey a na jamce číslo 5 a 7 další 2 bogy. Bohužel vzhledem k tomu, že byl turnaj zkrácen pouze na 9 jamek, neměl moc prostoru k tomu tenhle špatný začátek napravit. Přišlo jenom 1 birdie a tak nakonec skončil s celkovým skóre +6 na děleném 22. místě. A tady vidíme, že podmínky chvílemi byly opravdu velmi složité a že hráči měli potíže udržet své golfové vybavení aspoň částečně v přijatelném a použitelném stavu. Neustále si brali suché ručníky, ale samozřejmě při takovýchto podmínkách je to velmi, velmi těžké. Nejlepším zahraničním účastníkem na turnaji byl nakonec Rakušan Benjamin Valguni, který s celkovým skórem -2 obsadil dělenou druhou příčku. Ve druhém kole, v tom druhém kole, které bylo zkráceno na 9 jamek, zaznamenal jedno jediné zaváhání, když na jamce číslo 5 zahrál double bogey. Kromě toho ovšem do scorekarty připsal také 3 birdy, takže nakonec se udržel těsně za vedoucí pozicí. Do elitní desítky se dostal i nejlepší amatérský hráč na tomto turnaji, karlovarský Vítek Novák, který neměl úplně ideální přípravu na tento turnaj, protože se aktuálně chystá na maturitu. Vítek, přestože je amatérským hráčem, tak samozřejmě už má za sebou celou řadu skvělých úspěchů. Rozhodně se nestratí ani v poli profesionálů, což dokázal naposledy skvělým způsobem v loni, kdy na českém pokračování série European Tour, což je nejvyšší evropská profesionální soutěž, tak dokázal spolu s Filipem Mrůzkem jako jediný Čech projít katem a zaznamenat výsledek, o kterém se hodně dlouho hovořilo a který skutečně stojí za zaznamenání. Jinak samozřejmě stěžoval si na podmínky, ne počasí, ale protože to mají všichni stejné, ale na podmínky k přípravě, protože samozřejmě část své pozornosti musel věnovat studijním přípravám. Nicméně podle zpráv, které jsme dostali následně, tak se zdá, že zatím zvládá svůj studijní program velmi dobře. Otázkou spíš je budoucnost, jestli, tak jak v loni nenápadně naznačoval, se odsune za oceán, za dalším studiem a golfem, nebo jestli zůstane v Evropě, či dokonce v Čechách.
Nicméně samozřejmě čeští golfoví fanoušci by ho co nejvíce rádi viděli tady, protože na jeho hru se skutečně velmi dobře kouká a má co předvést, má co ukázat a rozhodně se v poli českých profesionálů, ale ani evropských nestrácí. Vždycky dosahuje skvělých výsledků, je vždy dobře připraven a svým profesionálním, řekl bych, způsobem hry a přístupu k věcem dává spíš příklad. Na tomhle turnaji to platilo beze zbytku, protože obsadil dělené 8. místo. První kolo mu vyšlo, řekněme, průměrně, zahrál 73, když ve scorekartě zaznamenal 5 bogy a 4 birdy. Nicméně druhé kolo, zkrácené na 9 jamek, už mu přineslo jenom jedno jediné zaváhání v podobě bogy, a to na jamce číslo 5. A scorekartu si hodně výrazně vyspravil na konci druhého kola, když na jamce číslo 8 a 9 zaznamenal 2 birdy v řadě. Takže celkové skóre even par znamenalo pro Vítka Nováka dělené 8. místo. Marek Sjakala postupoval turnajem zpočátku hodně nenápadně. V prvním kole zahrál 70 run, nicméně ve scorekartě kromě 3 birdy zaznamenal také eagla, a to na jamce číslo 18. Ve druhém kole potom předváděl opravdu skvělý golf a především golf naprosto bezchybný. Při rozhovoru po dohrání se zmínil vlastně o tom, že jeho základní strategií bylo pouze hrát do paru. Vůbec se nestaral o to, jak jdou ostatní flighty, vůbec si nenechával žádné zprávy podávat a pouze hrál vlastně sám proti hřišti, sám proti paru a ukázalo se, že tato strategie byla při tomto turnaji vítězná. Zaručila mu vítězství a tím pádem i pozvánku na Pro Golf Tour, ale k tomu se ještě dostaneme. Ano, ve druhém kole zahrál bez jediného bogy a stačilo mu tedy jediné birdy na to, aby byl v mínusových číslech a celkově si tedy vybojoval skóre -3. Velice zajímavá situace vznikla ovšem za lídrem tohoto turnaje, protože na děleném druhém místě se objevili hráči jednoho flightu. Byl tam Benjamin Vailguny z Rakouska, dále Marek Nový a Milan Vantuch. Tento flight právě sledujeme na 9. jamce a ani po ní vlastně ten celý flight se nepřeskládal a zůstal na děleném druhém místě. Marek Nový také předváděl vynikající vyrovnaný golf. Za obě kola zaznamenal jenom 2 bogy a 4 birdy ho dostala do mínusových čísel. Milan Vantuch zahrál v prvním kole skóre 70 a mohlo to být ještě lepší, nebýt výrazného zaváhání na 16, kde zahrál double bogy. Ve druhém kole potom zahrál birdy a bogy a s celkovým skórem -2 tedy obsadil také dělené druhé místo. Už jsme hovořili o startu zahraničních hráčů, už jsme hovořili o amatérské účasti, ještě jsme se nezmínili o tom, jestli a jak startovaly ženy, tak na tomto turnaji, a je to první po dlouhé době, který promotuje Česká 1, žádná žena nestartovala. Důvody jsou, řekl bych, že 3. První je ten, že ženy ještě asi možná nejsou rozehrány na sezónu a ty, které jsou, tak dali přednost jiným startům. Například Šidery Váňová, která patří k ozdobám leaderboardu, tak startovala ve Švýcarsku. A třetí důvodem, a možná, že byl tím rozhodujícím, je to, že ženy nemohly získat pozvánku na turnaj Pro Golf Tour, protože to je čistě pánská záležitost. Takže jejich motivace k účasti byla samozřejmě o mnoho menší. Tady vidíme patovat flight Marka Nového, Milana Vantucha. A Milan Vantuch úspěšně zakončil 9 jamek druhého dne turnaje Y Cup. Stejně jako Rakušan Vailguny a teď už jenom formálně doťuknul Mára Nový. Teď už sledujeme flight, ve kterém byli Šebrle, Příhoda a Kounovský. Vidíte sami, že navzdory té velké nepřízni počasí hřiště bylo ve vynikající kondici a udrželo si velmi dobré hratelné parametry. Byla to skvělá práce všech, kteří se podíleli na organizaci tohoto turnaje i na přípravě hřiště. Roman Šebrle, tady vidíme jeho přihrávku na green.
opravdu s výrazným backspinem, možná pro něj škoda, že tam bylo toho backspinu až příliš. Nakonec ovšem ani jeden z této trojice, tedy ani Roman Šebrle, ani Martin Příhoda, ani Lukáš Kounovský neudělali moc velkou díru do světa na tomhle turnaji. Martin Příhoda skončil v celkovém skóre plus 7 na děleném 27. místě. Lukáš Kounovský potom obsadil 46. příčku se skóre plus 13, když za celý průběh turnaje nezaznamenal ani jedno birdie. Martin Příhoda samozřejmě asi očekával od tohoto turnaje víc, on se trošku hledá v poslední době. Měl famózní sezónu v roce 2014, kdy celý seriál Czech PGA Tour vyhrál. Samozřejmě dopomohly mu k tomu jak skvělé golfové výkony, tak to, že nebyl líný uspořádat si svůj program tak, aby se mohl zúčastnit maxima turnajů a střádat postupně ty jednotlivé body, respektive peníze, tak, aby v celkovém součtu tenkrát v tom roce 2014 rozdíl mezi prvním a třetím bylo asi 3 nebo 4 tisíce korun. Tam byl velmi malé rozdíly a opravdu po dohrání na kaskádě se velmi dlouho počítalo, aby bylo možno vyhlásit vítěze celé sezóny, protože tam ty rozdíly byly velmi těsné a při těch přepočtech hrají roli i amatéři a dělení potom těch peněz. Takže Martin Příhoda v loni schodil, změnil trošku svůj outfit, začal zřejmě se připravovat silně i po stránce fyzické, ale v těch výsledcích zatím to tolik vidět není, ale určitě časem bude. My pomalu přesuneme svoji pozornost k dalšímu flightu, ve kterém startovalo trio Sjakala, Matuš, Tintěra a určitě bychom se měli nyní zmínit o tom, co se stalo právě Lukáši Tintěrovi, muži, který vedl tento turnaj po prvním kole. Lukáš začal famózně, ten první den skutečně obešel s vynikajícím číslem -3. Na to, že opravdu vystoupil z letadla, jel na hřiště a začal hrát, tak fantastický. Může to být časový posun, může to být změna klimatu, může to být únava kumulovaná, těžko říct, nicméně už na první jamce, což je leg doprava 4parový, zapsal 8, zahrál do biozóny a pak do ní dokonce vstoupil, takže obdržel 2 trestné a samozřejmě toto nikomu psychicky nepřidá, takže zbytek turnaje už si užíval o něco méně, než jsme u něho zvyklí. Je to i vidět na výrazu jeho tváře. Došel, samozřejmě nevzdal se, ale nedokázal takový výsledek, v jaký doufal, v jaký věřil a bohužel bude si muset počkat na své vítězství do příštího turnaje. A třetí do party Stanislav Matuš, ten nehrál vůbec špatný golf, v prvním kole zahrál 70 rán, ve druhém potom na té 9 36. V jeho scorekartě nalezneme v prvním kole hned 6 birdie, ve druhém kole nakonec jedno jediné, na jamce číslo 1 se mu pokaždé zadařilo vylepšit své skóre. To skóre celkové bylo -1 a Stanislav Matuš se tak dostal do elitní 5 tohoto turnaje, když obsadil dělené 5. místo. A tady už sledujeme Lukáše Tintěru při driveu na poslední 9. jamce. Na 8 zaznamenal bogey a bohužel i na jamce číslo 9 se mu nevyhlo zklamání a problémy a bylo z toho další bogey. To znamená, že druhé kolo odehrál s celkovým skóre 43 a obsadil dělené 18. místo. Zde si přihrál Daniel Suchan, vypadalo to, že možná dokonce trefil tyčku. Ondřej Lízer končí svoji rundu. A on zas naopak tedy takový backspin nezaznamenal, jako předtím Roman Šebrle, a potřeboval by ho. Daniel Suchan i Ondřej Líser měli velice podobné kola a nakonec obsadili shodně dělené 10. místo s celkovým skóre +1. Těžko říci, do jaké míry byl Ondřej Lízer spokojen se svým vystoupením na tomto turnaji, protože první kolo mu vycházelo velice dobře, tam zahrál jedno jediné bogey, 2 birdie, ale v těch náročných podmínkách druhého kola nakonec přišla 3 bogey a jedno jediné birdie, takže se dostal do plusových čísel na skóre +1 a bylo to jenom na elitní 10 tohoto turnaje.
Je možné, že se na výsledku začátku sezóny projevila jeho příprava, protože celou zimu strávil ve Španělsku, kde se zúčastnil asi 2-3 turnajů Gekotoury a zároveň tedy v teple hrál. Je možné, že svou formu časuje až na pozdější fáze sezóny, protože přece jenom tento turnaj se odehrával v závěru dubna a to ještě hráči tu vrcholnou formu nepotřebují. Tady opět sledujeme Lukáše Tintěru, který se chystá k další přihrávce a určitě bude doufat, že se mu povede ten závěr. Já už jsem zmiňoval, že to nakonec nevyšlo. Lukáš ale předem hlásil, že kdyby se umístil, tak stejně kartu na Pro Golf Tour nevyužije, protože měl pozvánku od promotéra do Turecka a tam si následně zahrál turnaj série Challenge. Vynikající příhra Standy Matuše z bankru, kousek k tyči, jako z učebnice. Po úpravě pravidel hráči nesmí kotvit patr, takže Marek Sjakala hraje takovým zvláštním způsobem své paty, ale zřejmě je to způsob efektivní. No, na tomhle turnaji určitě efektivní byl, protože Marek Sjakala nakonec vyhrál tento turnaj se skórem -3. My už jsme to tak trošku nakousli. V prvním kole zahrál 70 ran, když si hodně polepšil, především díky eaglu na 18. Ve druhém kole také dokázal eliminovat svoji scorekartu od jakéhokoliv bogy, všechno v paru a jednu jedinou výjimku utvořilo birdie na jamce číslo 4, takže 34 ran, opravdu vynikající výkon ve druhém kole v těch náročných podmínkách a nakonec toho bylo vítězství o 1 ránu před trojicí Valguny, Nový Vantuch. Nejde popsat, jo, jako je to moje maximum, co jsem zatím dosáhl v golfu. Tak rozhodlo to, že jsme měli asi nejlepší strategii ze všech. Na některých jamkách jsme hráli při zdi a na některých jsme útočili, takže. Organizace byla dobrá, hřiště bylo v perfektní kondici, klobouk dolů před greenkeeperem, co dosáhl. Trochu mě zarazilo, že tu je sníh, to asi všechny, ale hřiště bylo perfektní. Já jsem maximálně spokojený, možná trošku to počasí, který nám podsuchalo nervy, ale jinak ten turnaj přesně splnil to očekávání, které jsme od toho měli. I tím, jak se to odehrálo, byly tady vidět tuhé souboje, jak u těch ostřílených profiků o peníze, tak i těch hráčů, kteří dostali tu šanci bojovat o tu postupovou kartu, takže bylo vidět, že ten souboj probíhá na 2 úrovních. A samozřejmě mám úžasnou radost z vítěze. Je pravda, že jsme se zejména dneska potrápili s počasím, protože v Liberecko a Jizerky ukázali, co umí, ale ukázalo se, že přesně to, na co jsme vsadili, to znamená uspořádat tenhle turnaj na Y, byla přesně ta volba, protože Y je tak krásně založený a tak připravený hřiště, že zvládla i ty rozmary počasí, takže turnaj proběh plně regulérně a je to obrovská pozvánka na celou sezónu pro všechny hráče.
Ve dnech mezi 4. a 6. květnem se na Y uskutečnil turnaj Y Cup 2016 by Czech One. Tento turnaj patří do série Pro Golf Tour a prize money byly opravdu hodně zajímavé. 30 000 euro. Turnaje této německé série se zpravidla účastní nejméně 120 hráčů a kvalifikovat do něj se museli na podzim v kvalifikační škole, která se odehrála v Německu. Bylo to dvoudenní turnaj. Z českých hráčů 6 lidí má na ten Pro Golf Touru svou kartu a ostatní si mohli vybojovat týden předem na Y svou účast. 20 lidí samozřejmě dostalo od promotéra Česká 1 právo startu a ve startovním poli Pro Golf Tour se vyskytli. Jinak Pro Golf Tour organizuje německá PGA a tvoří jakousi přirozenou líheň hráčů pro European Tour a Challenge Tour. Série začíná v lednu v severní Africe. Liberecký turnaj byl první akcí na evropském kontinentu v tomto kalendářním roce. Většina turnajů Pro Golf Tour se letos odehraje na německé půdě. Jenom doplním, že z českých hráčů si kartu pro sezónu 2016 v kvalifikační škole vybojovali Ondřej Lízer, Filip Mrůzek, Jan Cafourek, Marek Nový, Stanislav Matuš, Aleš Procházka a Roman Šebrle. Roman Šebrle zažil velmi zajímavou kvalifikační školu, protože na ní dojel pozdě, startoval v podstatě rovnou z auta a první den přinesl hororových +11, takže to vypadalo, že tam jel prakticky zbytečně. Nicméně druhý den se zakousl, přinesl -2, skončil na 44. místě a tím pádem si kartu na start vybojoval. Jestliže před týdnem v kvalifikačním turnaji Y ukázala svoji drsnou tvář, tak v prvním kole se pokusila zastrašit hráče ještě víc. Zkombinovala zimu, déšť, vítr a hráči to tak měli nesmírně složité a především na nepřízeň počasí doplatili ranní flighty. Přeci jenom odpoledne se počasí přece jenom trošku umoudřilo. Nicméně tento turnaj byl nakonec odehrán na plné 3 kola a pokaždé na 18 jamek. Po 2 kolech byl stanoven cut, který nakonec byl na skóre +6, takže hráči se museli hodně snažit, aby si finálové kolo vůbec zahráli. Ze 133 účastníků bylo stanovena hranice katu na 40 + tee, což nakonec znamenalo 49 lidí. Nejlépe se s nástrahami prvního kola a s tou nepřízní počasí vypořádal Reeve Whitson ze severního Irska, který zahrál skóre -3 a usadil se na čele leaderboardu. Z českých hráčů se v prvním kole nejlépe vedlo odchovanci Y, pokud to tak můžeme nazvat, Ondřej Lízrovi, který zahrál skóre +1 a dostal se na dělené 14. místo. Tady zrovna sledujeme situaci, kdy Lízer hraje provizi, protože se není jistý, jak balonek skončil. Samozřejmě je pověstný svými grimasami po odehrání jamky. Přestože hraje velmi hezký golf, tak zpravidla ty jeho grimasy vypadají velmi nespokojeně, otráveně, ale tady se zrovna usmívá. Nicméně Ondřej Lízer svým výkonem určitě nezaostal. Bohužel příliš tento turnaj nevyšel domácím hráčům. Kromě Lízera skončili všichni nejlíp na skóre +4, což znamenalo naději katu pouze pro 2 Čechy, zmíněného Lízera a Stanislava Matuše, takže ten první den nebyl pro české barvy moc úspěšný. Ale ono to z těch obrázků není vidět, ale počasí bylo skutečně strašidelné a hráči si vzpomínali, jaký to bylo bezvadný týden předtím, když jenom sněžilo, protože opravdu sice nechumelilo celou dobu, ale střídal se déšť, sněžení, prudký vítr a opravdu velmi, velmi kruté podmínky. Po prvním kole měli na dostřel cut ještě 2 další hráči, Marek Nový a Martin Příhoda. Oba zahráli v prvním kole shodně +5 a obsadili dělené 51. místo. Co se týče nejlepšího českého profesionála loňského roku Filipa Mrůzka, tak ten rozhodně se svým výkonem spokojený být nemohl, protože zahrál skóre +6. Hodně ho potrápila především 7. jamka, kde zaznamenal dokonce triple bogey. Ale samozřejmě v těch náročných podmínkách se mohlo ve druhém kole stát cokoliv.
Největší naděje z českých hráčů měl Ondřej Lízer, který v prvním kole zahrál, jak už bylo řečeno, vynikající skóre 73. Ve scorekartě se objevila 2 birdy, 3 bogy, žádné výraznější zaváhání a to mělo velkou hodnotu. Ale všichni si pamatujeme na dobu, kdy Ondřej Lízer přijel na turnaj, zahrál -7 v jednom kole a odcházel středem. Tato forma v posledních letech asi maličko se s ním nepotkává, nicméně snaží se připravovat tak, aby jí znovu nabil a aby turnaje i tohoto rozměru dokázal se výrazně prosazovat na nich, případně rovnou vyhrávat. Stejně jako během kvalifikačního turnaje i během tohoto turnaje se mohli hráči rozhodně rozplývat nad podmínkami, které dokázali organizátoři připravit, protože hřiště navzdory té velké nepřízní počasí bylo velmi dobře hratelné. Ano, to všichni hodnotili na to, že je začátek května, na to, že před týdnem na něm ležel sníh, tak skutečně Y je zřejmě založená, takže umožňuje tu hratelnost velmi férovou a solidní i v těchto podmínkách a je to nejenom způsob, jak byla založena, ale i způsob, jak je o ní nadále pečováno. Je to výsledek dlouhodobé práce celého týmu a greenkeepři a celý tým Y sklízeli speciálně od zahraničních hráčů a členů pro golf týmu velmi velké ovace. Daleko lepší podmínky z hlediska počasí panovaly během druhého dne. Tam se Y předvedla, řekněme, ve své největší kráse. A také většina hráčů zaznamenala daleko lepší výsledky než v prvním kole. S výkonem 73 v prvním a 66 ran ve druhém kole se na čele usadil po 2 kolech Němec Benedikt Štáben, tedy s celkovým skóre -5. Za ním už se začala rovnat trojice pronásledovatelů, kde byl Francouz Julien Gressier, Luca Galliano, Švýcar a pak také Němec Maximilian Lajer, kteří byli shodně na skóre -4. Jenom poznámku k Švýcarovi Gallianovi, tak ten zaznamenal za celé 3 rundy nejlepší výsledek -8. V podstatě Y rozstřílel, nicméně byl jediný a takovéto výsledky tam nebyly na denním pořádku. No a rozhodně se nemohl pyšnit vyrovnaností svých výkonů, protože kdyby byly jeho výkony vyrovnanější, tak by asi byl jednoznačným vítězem tohoto turnaje. Galliano v prvním kole totiž zahrál 76, ve druhém, jak už bylo řečeno, 64, fenomenální výkon, ve třetím kole potom 70 a můžeme už teď prozradit, že to nakonec na první místo nestačilo. Samozřejmě, že druhé kolo bylo poznamenáno také velkým bojem o to, aby se hráčům podařilo proniknout katem. Ten, jak už bylo řečeno, zredukoval startovní pole z více než 130 hráčů na 49. Nakonec na projití katem stačilo skóre +5, pochopitelně, nebo lepší. Což zdánlivě vypadá jako snadno dosažitelný výsledek, ale musíme si uvědomit, že 130 velmi kvalitních hráčů se pokusilo toto číslo atakovat a pouze 49 z nich se to podařilo a celý zbytek, přestože jde o velmi vyspělé hráče s dobrou technikou a dobře připravený na tento typ turnaje. Většina z nich přijela už v neděli a šla 2 nebo 3 cvičná kola, tak aby skutečně si hřiště osahali do posledního detailu, tak většině vlastně hráčů se projít katem nepovedlo. A v tomto je golf krutý, že hráč, který neprojde katem, tak odjíždí a vlastně neinkasuje ani jediné euro, ani jedinou korunu. Je to riziko těch hráčů a samozřejmě velmi kruté síto pro ně. Po prvním kole nejlepší z Čechů Ondřej Lízer ve druhém kole nenavázal na svůj povedený výkon z předešlého dne. Zahrál 6 trojpatů a nakonec měl skóre 76. Celkově si tedy docela pohoršil, nicméně katem nakonec prošel společně s Filipem Mrůzkem a Martinem Příhodou, i když museli čekat až do večera na to, zda jim jejich výkon bude vůbec stačit. Nakonec dosáhli přesné hranice katu a bylo jasné, že si budou moci zahrát také ve finálovém kole. O ránu lépe zahrál Standa Matuš, nikdo další potom z Čechů katem neprošel. Právě nejlepším Čechem po
2 kolech byl Stanislav Matuš se skóre +4. Čeští hráči samozřejmě na Y měli značnou výhodu domácího prostředí. Část této výhody je připravili pořadatelé z Pro Golf Tour, protože ředitel turnaje, pan Simon Bowler, objel hřiště a odstranil několik biozón a několik vodních překážek, respektive neodstranil ty překážky, odstranil pouze jejich označení. To znamená, že když do nich hráči zahráli, tak byli v situaci, že mohli se pouze vydropovat nebo použít některé z pravidel pro úlevu, ale nemohli s ziskem vzdálenosti jenom spustit balónek a s jednou trestnou hrát dál. Čili opticky, když odstraníte vodu na hřišti, tak je to výhoda, ale v reálu pro hřiště tohoto typu a pro hráče tohoto typu je to poměrně zásadní komplikace. Musí trošku svůj course management přizpůsobovat tomu, že to hřiště vypadá jinak. Což samozřejmě zahraniční hráči přizpůsobují méně, protože to hřiště je pro ně nové od prvního dne, kdy přijedou. Čeští hráči zvyklí na určitý typ překážek, tak musí brát v úvahu to, že ty překážky vypadají a chovají se hlavně trošičku jinak. Ve finálovém kole bylo jasné, že o vítězství se poperou zahraniční hráči. Co se týče posledních flightů, tak předposlední šli Němec Maximilian Rehrig, Antoine Schwarz z Francie a Maximilian Layer z Německa. No a v posledním flightu potom Luca Galliano ze Švýcarska, Francouz Julien Gressier a Benedikt Staben, který se po 2 kolech usadil na čele leaderboardu. Mezi těmito hráči bylo pravděpodobné, že se rozhodne o budoucím vítězovi. Co se týče české účasti, tak Filip Mrůzek šel ve flightu s Rusem Vladimirem Osipovem a společnost jim dělal Němec Heinrich Arkenau. Tohle trio startovalo na jamce číslo 10, startovalo se jak na 1, tak na 10. Filip Mrůzek chtěl pochopitelně potvrdit pozici nejlepšího Čecha na tomhle turnaji, byť se mu první kolo tohoto turnaje moc nepodařilo, zahrál 78, ale ve druhém se dokázal skvělým způsobem vylepšit, zahrál 71, ale to nejlepší v jeho podání mělo přijít až ve 3. kole, kdy zahrál opravdu fantasticky a se skóre 67 si polepšil o 19 pozic, nakonec obsadil dělené 20. místo. A tady Filipa vidíme v příhře a vlevo stojí jeho otec, zároveň caddy a trenér Petr Mrůzek. A vidíme, že příhra v podstatě dopadla tak, jak si asi Filip přál, protože byl na pozici, kdy mohl zkusit skórovat. A to se mu nepovedlo jenom skutečně o milimetry. Nakonec v tom 3. kole zaznamenal Filip Mrůzek 4 birdy a na 18. na 5 paru se mu dokonce podařilo zahrát eagle. Jediné jeho zaváhání přinesla jamka číslo 16, kde si připsal bogey. Jinak ovšem opravdu vynikající kolo. Na to, že týden předtím se potýkal s virózou a nevypadalo to ani na to, že by dokázal odstartovat, tak skutečně se velmi dobře zregeneroval. Jeho mladý organismus se vypořádal s bacily a mohl. Škoda, že turnaj nebyl 4kolový, protože v posledním kole by, nebo 4. kole by možná do těch výsledků promluvil ještě zřetelněji. V tom 3. kole zaznamenal Filip Mrůzek 2. nejlepší výkon. Lépe o ránu už na tom byla jenom dvojice německých hráčů Kunzenbacher Kopp, kteří zahráli 66, takže i z tohoto pohledu je potřeba ocenit to, co Filip Mrůzek předváděl ve 3. kole. Jak už bylo řečeno, Julian Kunzenbacher předvedl nejlepší výkon v rámci finálového kola společně se svým krajanem Patrikem Koppem. Pro Kunzenbachera to znamenalo posun na dělené 2. místo, kde se objevil i Antoine Schwarz, který šel ve flightu, který právě sledujeme.
Byl to předposlední flight. Antoine Schwarz, společně s ním potom Maximilian Röhrig a Maximilian Lajer. A tihle tři hráči se starali o pořádnou zábavu a tlačili na vedoucí hráče, především na Benedikta Štábena. Antoine Schwarz zahrál v prvním kole v těch velice náročných podmínkách 74 ran, ale ve druhém se dokázal zlepšit 67 a ve třetím potom 69. A také on se tedy, jak už bylo řečeno, dostal na dělené druhé místo. V tomhle ohledu na tom byl nejlépe z celého flightu. Dělenou pátou pozici obsadil Maximilian Lajer, který v tom třetím kole zahrál skóre 72. Dělené 11. místo potom obsadil Maximilian Röhrig, který zahrál stabilní kola 70, 72, 72, celkově tedy -2. Sice to nestačilo na elitní desítku, ale bylo to těsně dělené 11. místo. Rána Maximiliana Röhriga s backspinem konzervativně na bezpečné místo greenu. Ten flight si skutečně umí na hřišti poradit. A je vidět i z těchto záběrů, že ty podmínky byly už v tuhle chvíli velmi dobré, dokonce svítilo místy sluníčko a hráči toho dokázali využívat. Ta změna, to vylepšení ve skóre v těch statistikách oproti prvnímu kolu bylo naprosto hmatatelné a zřetelné a samozřejmě bylo jasné, že skóre z prvního kola na ty další kola už nemohlo stačit, hráči se tady potřebovali zlepšovat. Výjimkou nebyly zápisy o 8-9 jamek nebo 8-9 ran lepší. Tady je právě Antoine Schwarz a jeho pad, který jen velmi těsně minul jamku. V jeho scorekartě ve třetím kole nalezneme 3 birdy, na 8 se mu povedl dokonce eagle. A jenom 2 bogy. Tady nám předvádí své umění po druhém dnu vedoucí Němec Štáben a skutečně zastavil míček ve velmi vhodné pozici pro skórování. Nádherně pod jamkou Benedikt Štáben šel v posledním flightu s Julienem Gressierem z Francie a Lukou Gallianem ze Švýcarska, tedy s mužem, který předvedl ve druhém kole nejlepší výkon celého turnaje. Bylo tedy jasné, že Benedikt Štáben si nemůže ani na chvilku oddechnout. Začal velice opatrně na prvních 5 jamkách, šel v paru. První birdie si připsal na jamce číslo 6, další na jamce číslo 8, ale šel opravdu kolo s minimem chyb. Bogey na 16 bylo jeho jediným zaváháním, navíc dokázal proměňovat příležitosti třeba na 5 parech, kde na 15 zaznamenal birdie, to samé na 18, kde se mu ve druhém kole dokonce podařilo zahrát eagle. Ale v rozhovorech po dohrání se zmiňoval především také o tom, že hrál v podstatě stále do paru. Že sice vnímal, jak hrají ostatní, protože viděl pojízdné výsledky, nicméně pro něj bylo rozhodující útočit na par a jenom úplně z jasných pozic zkoušet zlepšit. To znamená, že se nepouštěl do bezhlavých útoků, které by potom mohly vynést nějaké tresty v podobě zahrání do lesa, do vody a podobně. A sledujeme Martina Příhodu. Martin Příhoda musel vyspravovat svoje skóre poté, co se mu moc nepodařilo zahrát první kolo 77. Ve druhém kole 72 a ve třetím 73. Nakonec to bylo dělené 40. místo. Čili znamenalo to ještě zápis do manilistu, nicméně možná i sám doufal, že na hřišti, které
z hlediska té konkurence musel považovat skoro za domácí, takže dosáhne o něco lepšího skóre. Společně s Martinem Příhodou šel v jednom flightu Ondřej Lízer a Němec Max Griesbeck. Ondřej Lízer nakonec ve finálovém kole zahrál 75 a s celkovým skóre plus 8 obsadil dělené 46. místo. Pokud bychom měli tedy zmapovat české hráče, ty, kteří prošli katem, tak Ondřej Lízer na děleném 46. místě, Martin Příhoda obsadil dělenou 40. příčku se skóre plus 6, Stanislav Matúš zahrál ve finálovém kole 71 a s celkovým skóre plus 3 obsadil dělenou 31. pozici. A jak už bylo řečeno, nejlepší z Čechů na tomto turnaji Filip Mrůzek po skvělém výkonu ve finálovém kole, kdy zahrál 67, obsadil dělené 20. místo. Využiji fázi, než dojde k rozhodující finální jamce nejlepšího flightu a pozvu diváky k sledování dalších přenosů a případně k návštěvě dalších turnajů. V nejbližší době od 15. do 17. května se hraje na hřišti Austerlitz ve Slavkově další turnaj seriálu Czech PGA Tour, kde bychom měli vidět celou českou špičku. Je možné, že se omluví Filip Mrůzek, ale jinak celý český Prágolf tým, to znamená Marek Nový, Standa Matuš, Roman Šebrle, ale i všichni ostatní profíci, i kvalitní amatéři, dokonce i profesionálky by se ve startovním poli měli objevit. Berte to jako pozvánku, pokud se v této době budete vyskytovat na Jižní Moravě, přijďte se podívat, zafanit, zatleskat. Pokud ne, tak samozřejmě je pro vás připraven přenos, stejně jako z většiny ostatních podniků, které pro sezonu 2016 připravuje promotérská společnost Česká 1. Hned v červnu to bude turnaj v maďarské u Budapešti na hřišti Pannonia. Potom v červenci bych vás rád pozval na Ropici, kde se odehraje další turnaj a Slavkov, Ropice a Pannonia dají dohromady Road to Northern Ireland, to znamená, že si v minitabulce 2 hráči vybojují kartu na Challenge Touru do Severního Irska a ještě jako další zpestření je připraven na 20 karet na další turnaj Pro Golf Tour Lotos Polish Open koncem července, kam si vybojuje 20 dalších hráčů možnost startu. Takže i hráči by měli se cítit pozváni na tyto turnaje. No a my už se pomalu budeme věnovat vyvrcholení souboje o první místo na tomhle turnaji. Poslední flight se totiž neomylně blížil na 18. týčko. 18 je na Y 5 par a v tuhle chvíli tedy držel vedení Benedikt Štáben, ale potřeboval zahrát dobré skóre, potřeboval, aby se mu vyhlo nějaké zaváhání. Společně s ním šel, jak už bylo řečeno, Luca Galliano, který se také na 18 těšil, protože v předchozích kolech tady zahrál Birdie a Eagle. A pak tam byl také Julien Gressier, který naopak 18 moc v oblibě nemá, protože v prvním kole zahrál par, ve druhém bogey a to nejhorší mělo teprve přijít. Tady sledujeme právě lídra z Německa Benedikta Štábena, který si vypracoval díky skóre 66 ve druhém kole náskok, který si plus minus udržoval vlastně po celý průběh třetího kola. Hrál velice stabilní golf, dokázal odstranit ze scorekarty téměř všechny bogy. Jedno jediné přišlo do těchto chvil na jamce číslo 16. Kromě toho měl v tuto chvíli 4 birdie. Příhra Švýcara Galliana sice se netváří spokojeně, ale proti tomu, co se povedlo Gressierovi, ještě spokojen být může. Vidíte sami ve výrazu Gressierova obličeje, že není spokojen.
a musí přihrávat pozice, do které si nepřál se dostat, a to není ještě vidět, že se do ní dostal až provizorním míčkem. Takže bylo jasné, že Štáben a Galliano budou mít šanci na vylepšení skóre, kterou nakonec dokázali využít. Štáben zahrál birdy stejně jako Galliano, nicméně Julien Gressier nakonec odešel z 18 se skóre double bogey. Toho srazilo na celkové skóre -3 a Gressier tak obsadil nakonec dělené 8. místo. Luca Galliano zaostal o jednu jedinou ránu za vítězem turnaje se skórem -6 a tím vítězem se stal tento muž, Benedikt Štáben, který tedy ve 3 kolech zahrál 73, 66, 68 a s celkovým skórem -9 ovládl celý turnaj. Eigentlich ja. Celý 3 dny byly v pohodě, kromě počasí ve středu, ale všecko v pořádku, nikdo si nestěžoval, hráči byli spokojeni a příští rok se sem těšíme. Ukázalo se, že ty hráči si dokážou zabojovat a některý z nich se dostali, že jo, i poměrně vysoko na tom turnaji dneska. No a ten turnaj tady, to je radost se podívat. Tím, že člověk vidí i v tom špatném počasí, i v tom hezkým, krásný výkony, takže moc pěkný. Nebáli jsme se toho, byla to naše premiéra na této úrovni, nebáli jsme se toho samozřejmě tím, že to bylo neznámý pro nás, takže přece jenom jsme byli trošku nervóznější, jak to dopadne. Dopadlo to perfektně, samozřejmě díky hřišti, dobře připravený, vynikající spolupráce s organizátory pro Golf Tour, takže se těším, že ten příští rok zvládneme i ty ostatní a chceme zabojovat o 2 nebo o 3 turnaje v této úrovni, takže se těším, že to už bude v pohodě. No, dneska jsem si to moc neužíval, ale ve finále celou dobu jsem si to opravdu užil. Hřiště se mi hrozně líbí, vypadá jako to u nás doma v Hamburku. Velmi kopcovitý, nahoru dolů, jamky jsou kratší, ale jsou úzké, ale jinak jsem spokojen. Slyšel jsem před týdnem, že tady byl sníh, tak to je neuvěřitelné, v jakým tvaru to bylo. Je to moje první vítězství na Pro Golf Touře a to znamená hodně. Doufám, že letos budu hrát dál takhle dobře a doufám, že vyhraju další turnaje a doufám, že to není konec, že to je začátek teprve. A každému můžu doporučit sem přijet a zahrát si tady. Super dneska, -5, parádní kolo, já jsem se rozloučil s hezkým výsledkem, šel jsem do toho po prvním kole, takže chci skončit maximálně v paru, takže jsem spokojený a jsem to čekat zůstanu do konce sezóny. No. Samozřejmě bylo by super top 5 pro Golf Tour za celý rok, ale to mám hodně na čem pracovat a mám omezenou kategorii na Challenge Tour, takže zkusím, pokud se 7-8 turnajů dostanu, zahrát nějaký výsledek tam.